Čau lidi, dneska natáčíme druhý part Palito Challenge. Hlavním sponzorem videa je Palito a my se jdeme podívat do harfy, jak jsou na tom Češi s pálivým jídlem. Vás vítám v Palito Challenge. Budeme ochutnávat nejrůznější pálivý jídla a mě nezbývá nic jiného, než ti říct, aby si vzal rukavici a pustil se do první omáčky. Jak jsi na tom s pálivým? No, asi pohodě. Jako někdy mám chutě. Uvidíme. Chutě si dám. Dobrou chuť? Kalapeně s kočeři. Tak dobrou chuť. Jako od nejvíc brojí víc, že tahle je nejméně pálivá a postupně pojedeme. Máme čtyři úrovně. Nejmíň, nejvíc. Co na to říkáš zatím? To docela mě to překvapilo, že to takhle pálí. Jakože... Od jedný do deseti? Od jedný do deseti jsou tak pět běžek. Jo? Jakože... Příjemně, ale příjemně. Co říkáš, posuneme se na další level, jak to s tebou vypadá? Asi se můžeme posunout, no. A o kolik to okay. Uvidíš. každý má tu pálivost trošku jinak nastavenou, každý vydrží něco jiného. Pokud by to na tebe bylo moc, máme pro tebe připravený chleba, máme pro tebe připravený mlíko, takže tě zachráníme z nejhoršího. Kluci, jak byste na tom s pálivým jídlem? Ale jako asi to... celkem v pohodě. To mi nám dal. Miloval, ale jako kde to... Dobrou chuť. No, dobrou chuť. Pozor na kalhot. A už to je na kalhotách. Trošku, to nevadí, to se vypadá. Co na to říkáš zatím? Je to takový jemnější. Jemnější? A malej, co to hituje. To je přesně to, jak jsem říkal, každý to má trošku jinak s tou pálivostí. Já bych řekl, že tam je minimálně 50% rozdílu v té pálivosti. Řekl bych, že jako... Je tam poměrně velký rozdíl v tomhletom. Ona se postupně ještě rozjede, takže já ti dám čas samozřejmě. Na kluci, co vy? Vy si nechcete vyzkoušet tu nejméně pálivou omáčku aspoň? Ale já bych, mě by zajímaly tady ty, až budem u ní, tak bych vyzkoušel jedný. Tyhle nakládaný, my ti můžeme nabídnout tady ty sušený, protože tyhle máme jako výhry. Je takhle, OK, takže jakože půjdeme takhle a pak tam ty dvě, jo? Pak tam ty dvě, tohle jsou produkty, které si můžeš vybrat, jasný, jakoby, jasný, okay. Když kolega zvítězí, jak si bude moct vybrat. Když budete chtít i vy, tak se můžete taky zúčastnit. Chápu, že jste nejdřív tady kolegu nechali trošičku potrápit. No takový, rozkládá se to jakože. Jo, rozjíždí se. Pojďme na otázky. Jak se jmenuje jednotka, ve které se měří pálivost? Scoville units, nebo nějak takhle. Zkratka, jaká je proto? Abych to skoro uznal, je to SHU, SHU. To první slovo si řekl správně, takže ti to uznám. Jaká je nejpálivější paprička na světě do roku 2023? Carolina Reaper. Správně. Máme tady znalce. Uvidíme, jestli se do ní odhodlá. Jaká je nejlepší firma v České republice na výrobu pálivých omáček, sals a sušených papriček? Palito SZ. Správně, tady si někdo udělal domácí úkol, správně. Kluci, co vy chcete zkusit omáčku? Chceš pak zkusit omáčku, jo? OK. Souhlasím. Jak jsi na tom? První slzička, ukáž. První slzička. Jsou slzička. Teď je to o morálu lidi hlavně, je to o morálu. Dá se vydržet všechno, ale musíš mít srdíčko bojovníka. Tak. Kontrolní otázka, jak jsi na tom 4x7, rychle. 4x7. Super. Je to v pohodě, ještě matematika se furt nevytratila, takže ještě to není tak strašný, ta pálivost. V tom případě bych navrhoval tím pádem se přesunout k paprice habanero. Jdeš do toho? Tak zkusíme, no. A jakou, kluci, jakou byste chtěli, jo? Papričku. Já si myslím, že pokud bude mít někdo tý habanero, tak dáme habanero všichni. Tak si dáme všichni? Já jdu do toho s váma. Kluci, nastavte ruku. Jedna pro tebe. Soutěžícímu dopřejeme větší samozřejmě. Takhle to vypadá, přátelé. Vyber si, jakou chceš. Tahle vypadá lákavě. Jo, takhle. Tak kluci, na zdraví. Na zdraví. Čau. Tak řekl bych, možná jsme tam nadal moc tý omáčky tým. Pálí míň? Ale řekl bych, že pálí míň. Od 1 do 10, co na to říkáte? Ty jsi trošičku zrudnul. No, já rudnu vždycky. Jo? Ale oni jsou pálivější než kalapé. To co jako tady kolega zvládá, já si myslím, že bychom mohli dát Karolínu, ne? Tak je to velký skok, ne?
Jako nebudu kecat, jako není to jen tak jako o trošičku víc pálivý, jako pálí to o hodně víc. No to asi končím. No. Končíš? Nikdo z toho nepůjde se mnou do toho? Ne? Když do toho půjdeš se mnou, tak jo? Já si myslím, že jsem taky v pohodě bez hudby. Ale pokud to dáš, tak to mě nevyhecuješ jen tak, to bys musel jít do toho se mnou. No a kluci, mě nezbývá na to, než se zeptat, máme tady ty omáčky, kterou byste kolegovi doporučili. Já mám třeba rád hrozně tu hořčičnou, ale je docela dost pálivá. Potom třeba je vynikající jedna z těchto těch sals, chipotle salsa a chipotle s pečeným česnekem. Tu mám já rád hodně. Jak se ti líbilo na naší horký židli tady? Jo, v pohodě. Jo? V škole takhle si vyzkoušet papričky. Takže bereš chipotle s pečeným česnekem? Česnekem, no. Chipotle s pečeným česnekem si vybral soutěžící náš tady. Díky, že jsi se zúčastnil. Jo. A jo. Třeba se ještě někdy uvidíme ve videu. Jo. Čau, jak ahoj. Se jmenuješ? Ondra. Čau Ondro, Honza. Ahoj. Čau. Víš, co budeme dneska dělat? Vím. A bude to dobrý, no. Budeme ochutnávat pálivý. Ty jsi říkal, že pracuješ v pizzerce, že jsi na pálivý zvyklý? Ne, ne. Občas chodím a dávám si něco pálivýho jen tak na zkoušku z heců. Okay. Takže máš zkušenosti s pálivým? O, trošku. Jo? Takový menší, no. Tak uvidíme, jakou máš odolnost. No, moc velkou ne. Já ti u toho budu klást otázky, abych otestoval za prvý tvoje znalosti a za druhý, jestli jsi ještě přivědomý. Tak, dobrou chuť. Děkuju, děkuju. Co na to říkáš? Že to pálí? No jde rychle, ale... Tohle omáčka, kterou si jako dávám k snídaní do vajíček, stejně jako tuhle. No takhle bych vajíčka nekazil, ale... Nekazil? Ale tak, není to špatný. Myslím si, že ještě docela pojde. Zvládáš? Jo, tak pojde. Dobře. Posuneme se od Louisiana Hot Sauce k Dragon's Blood. Okay. To už je pálivější. Tak, vydrž, ťukneme si. Dobrou chuť. Čau. Dobrou chuť, no. Přijde mi to nebo vůbec nepálí taky. Dočkej času. Všechno bude, neboj. První otázka je, jaká je nejpálivější paprička na světě? Carolina Reaper. Správně, správně. Ale je to asi jako diskutabilní. Ono se to tam pohybuje lehce přes ty 2 miliony. Teďka jsou nějaký nový papričky, který mají ještě možná trošku víc. Ale vždycky byla udávaná Carolina Reaper jako ta nejpálivější. V jakých jednotkách se měří pálivost? Jo, tak to nevím. Jsou to jednotky ŠU, SHU. Jak tě to pálí? Od 1 do 10. Tak 5. 5? To jsi docela držák. To jsem, tak jsem zvědav. Myslíš, že se můžeme rovnou posunout k další papričce? Asi můžeme, no. Dokud to pálí, tak je to dobrý. Dokud to pálí, tak musíme rychle, než to přestane pálit. Pak to zase najde. Prosím. Ta už je hnusná. Habanero. A to má kolik? 350 až 500 tisíc. My jdeme na to. Habanero. Mě dost chutnají tyhle ty, ale už to docela pálí. Semínko, ty jo. Jsem děkný. Začínáš nám trošku červenat, já cítím, že já taky. Jako... Ještě není, že bych potřeboval mlíko. Ještě zvládáš? Ještě čivíček, no. Necháme ji trošičku rozjet. Jako to tělo si říká své, ale myslím si, že to není tak velký, no. Pálí to každýho, někoho míň, někoho víc, ale většinou je to o tom, jaký je máš... Je to furt stejně. Jo? Hezky. Je furt stejně. Jako... Karolínu, tu bych asi nedal, no. Ne? To jsem dal jednou a nebylo to dobrý, pak pálilo. Máme tady když tak ještě další papričky. Máme tu nejpálivější, druhou nejpálivější, jednu z nejpálivějších. Pak máme nejpálivější mexickou papričku, to je ta habanero. Desátá nejpálivější a ta má milion. Tahle má půl, tahle má milion, takže když budeš chtít, tak můžeme jít pak k týhletý. Už mám nějaký popálený jazyk dneska, tyhle. Rozjíždí se. To je tak 7. 7. To je hezky, no. V tom případě rychlá vědomostní otázka. 7x3. Tak teď mě to úplně rozbilo. Já si občas nemůžu ani vzpomenout, kolik je 1 plus 1 no občas právě. U těch pálivých. A teď mi to vůbec nemyslí.
Kdyby jsme řekl 5x5, tak bych ti řekl 35. Jo. Já se nemůžu 21, ale já se nemůžu soustředit ani na to. Jo, jo. To není o těžký matematice, jo. To je o tom, že to pálí. Jo, opět cítím, jak jsem jednou oko zabírat. To je příjemný. Ale ty pohodě. Mě to dosa jede. Já jsem ještě takový včů. Jo? Mm. Tak popojedem? Můžem dát ještě jednu. Tak ten milion? Můžem, no. Ty mi chceš ublížit? Trošku. Tak dáme půlku, každý? Dáme na půl. Přemluvil jsi mě a nebylo to těžký. Dáme půlku? Chytí v půlce. Počkej, mačkej. No, jdi do háje. Cheers. Dobrou chuť. Let's go. To už najela do nosu hnedka. Ta jedna. Nemám slov. Pálí to jak svině. Už jenom 2 minuty, 15 vteřin. Ty jo, už se potím, ty jo. Mně už se potí i záda. Ta nejela docela. Teď jsem skoro zapomněl, jak se jmenuju. Blbá zpráva je, že máme mlíko jenom pro jednoho z nás. Ale já to ještě držím. Jako už to pálí. Půlka za náma. Vybrečím. Taky jsem z toho dojatej. To jede dobře, no. 40 vteřin do konce. Ten čas běží strašně pomalu, tyhle. Jo, jo. Strašně. No, 10 vteřin do konce, jsem rád, že už to budeme mít za sebou. Jsem rád, že jsi nevybral tu Karolínu, protože to by mi docela zatopilo dneska. Gratuluju. Jo. Hezky. Děkuju, taky. Hezky, hezky. Tak co si vybereš za produkt? Jo, já vůbec nevím, já jsem úplně vedle. Ale jestli ta hořčice je taková v pohodě. Je moc dobrá. Tak asi tu hořčici. Jestli máš teda hořčici, jo, tak je dobrá. Klidně bych dal hořčici. Chceš mlíko? Ani ne. Mě už to docela přestalo. To je hrdina dnešní. Dostaneš od nás i papričku za to. Řekl bych, že jsi mě překonal dneska. To myslím, abych dal to třeba rodičům můžu ochutnat. Aby je to nezabilo. Ale my ti dáme klidně od každý kousek, jako by to asi není problém. Tak jo, hele. Tady máš hořčičnou omáčku. Děkuju. Právě teď jsme dotočili Palito Challenge. Palito dělá samozřejmě, kromě těch nejpálivějších papriček na světě, i moc dobrý salsy, omáčky, nakládané papričky, takže neváhej objednávat. Pod videem budeš mít odkaz. Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr a zvoneček, ať ti nic neuteče. Za chvilku bude Valentín. A na Valentína, přátelé, pro vás má Palito připravený balíček, žhavej balíček pro tvoji polovičku milovanou, takže jeho objednej.